Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a dneska si otevřeme společně pár balíčků, které jsou ze spousty různých oblastí našeho Ultimate týmu. Jeden z nich si právě teď ještě musím odemknout tady ve Squad Building Challenges, protože tahle ta krásná věc dává možnost si za 10 hráčů odemknout Prime Gold Players Pack, což udělám, protože maximálně jich budu mít 11, protože jednoho hráče jsem misnul. A i kdybych mohl mít 12, tak stejně si nebudu brát žádnou z těch karet, je tam třeba ten Lalana nebo Sharavi, ale v podstatě ty karty nepotřebuju, nebo ani nevím, maximálně do SBCček a kvůli tomu se mi ty hráči nechce vyhazovat, radši budu doufat, že mi něco padne z peku. Na začátek se podívám na odměny z mé první Food Champions a na další dobu asi poslední, protože tento víkend na to zase nebudu mít čas a příští určitě ne a ten další pravděpodobně zase ne, takže možná někdy na začátku prosince bychom mohli mít další. Skončil jsem v Silveru jedničce, což znamená, že mi to alespoň dá jistotu, že si můžu zahrát někdy, až se mi bude chtít zase Food Champions, teď budu hrát zase Division Rivals, tak nějak, když budu mít chuť a čas a zase Squad Battles. Nevím, jestli jsem odehrál všechny zápasy, nicméně jsem skončil v tom Silveru 1, o jednu výhru mi prostě utekl Gold, ale já, když jsem začínal hrát, tak jsem si říkal, že tak Silver 1 by mi stačila, ten Gold 3 byl tak jako sen, takže jsem happy a pojďme teda se podívat ještě na Team of the Week, abychom věděli, co nám může padnout a já bych si vážně přál samozřejmě tady třeba Suareze, tady Villiana, ten Mané by byl top, ale v podstatě cokoliv ze základní sestavy bylo dobré, až teda na tady tyhle dva hráče, to asi úplně ne. Doufám, že budeme mít trošku štěstí, ale moc to nečekám, dostaneme k tomu ještě dva packy, pokud se nemýlím, tak Mega Pack a dva Jumbo Premium Gold Packy, tak pojďme si to vzít ty odměny, tak ano. Tak jeden Jumbo Premium Gold Pack, myslel jsem, že jsou dva chyba, ale dostal jsem ještě 20 000 coinů. Tak pojďme se podívat na toho hráče, co mi padne. Surprise, motherfucker. Manolas. Manolas je super. Manolas je top, ano, 100%. Něco jiného z tohohle bych asi měl vzít. Tohle mě fakt potěšilo. A teď tu máme nějaké ty packy, konkrétně je teď 10, které si otevřeme. Začneme těma nejhoršíma, které jsou teda z Merky Matchup, což je Jumbo Silver Pack, který tam byl za jednu challenge, která byla hodně easy. Takže tady jediné, co by se mohlo stát, by bylo, že by nám padl na random stříbrný inform, jinak samozřejmě jsou to stříbrné kartičky, které si nechám v klubu. Občas některé z nich vyletí fakt jako vysoko tou cenou. A teď už budu pečlivě vybírat, protože tady ty packy už odzadu jsou trošku horší, takže začneme small prime mixed players packem asi, jo, třeba, to by šlo, zkusíme, uvidíme. Walkout to nebude, mohl by to být aspoň bordík. Oni změnili animaci. Aha, oni upravili animaci. Asi teďka v tom updateu, to jsem si nevšiml. Že jsem žádné packy neotvíral. OK, to jsem rád. Tak, teď mrkneme na Premium Electrum Player Pack, kde doufám se něco bude nacházet. Mohlo by. Bor to opět nebude. Aspoň 82, co? Nebo tak? Jo, oh, Paul Lopez, dobře. 82 jsou fajn, to se může hodit do nějakých SBCček. Ještě Jones, nějaké duplikátky, paráda. Potřebujeme prostě nahrabat zase další coin, protože jsem teďka koupil Saného, i když zatím mi nehraje moc dobře, takže ho možná zase potom časem střelím, ale zase samozřejmě čím častěji ty hráče takhle střílíte, tak přicházíte o svoje penízky, protože samozřejmě jsou tam nějaké ty daně na marketu. Tak, pojďme na Prime Electrum Player Pack. Já teď nevím, jestli když změnili tu animaci, jestli dole podle toho bílého bych poznal, že je to walkout. Každopádně se mi líbí, že to upravili, protože takhle to vypadá podle mě trošku líp. Delf, nemohl to být Mandy? Ten by aspoň třeba něco stál ještě pořád, ale předpokládám, že Delf bude úplně zadarmo. Spousta hráčů, kteří nedávno nějakou cenu měli, tak už ji dávno nemají. Teď třeba Fred, který donedávna stál kolem 20 000, tak teď prostě podle mě je tak za 3. Teď už tady máme zajímavější balíčky. Začal bych asi Rare Gold Packem, nebo tak, ještě Jumbo Premium Gold Players Pack. Já chci Rare Gold Pack, tak ukáž, co je v Rare Gold Packu. Jsem poměrně zvědav. No konečně board, to jsme tady dneska ještě neměli. OK, Silva, dobře, 84, super. To je fajn, to se mi líbí. Předpokládám, že asi nebude mít žádnou hodnotu, ale
za takové karty jsem vždycky rád. No, kolem 4008 jsem tam viděl, takže asi něco málo, ale pro mě dobré, že si ho můžu nechat v klubu, protože já hráče z BP, ale tak budu šetřit na nějaká SBCčka, asi časem na to ligové, když to vyjde asi až nějak úplně strašně dlouho. Tak, teď už tady máme posledních 5 peků, ale tady už ta šance na to, že by se mohli peknout něco fakt zajímavého, je docela velká, takže doufám, že to vyjde. Pojďme, Jumbo Premium Gold Players Pack. Nevím, kde jsem ten balíček vzal, ale třeba budeme mít štěstí, něco se v něm ukáže zajímavého. Hlavně boardy by to mohly být. Ne, to se mi nelíbí. 81 Rudy. Vaclík. Vaclík. Kolik stojí Vaclík? Jenom tak pro zajímavost. Nic. Sebalos. Jo, jako... OK, je to hromada hráčů prostě, no. Je to obrovský pack plný hráčů. Mohli jsme být trošku víc lucky, mohli jsme dostat něco lepšího, ale tak nebudem si stěžovati a budeme dále otevírati. Teď přemýšlíme si megapacky, anebo začít tímto Prime Gold Players packem. Tak tu uděláme kompromis a otevřeme megapack první a pak dáme ten Prime Gold Players pack. Já se nebudu koukat, co kdyby to náhodou byl walkout. Teď už bych to neměl vědět. O, tak... Gabriel Paulista je teda super z megapacku, to potěší velmi. To má člověk okamžitě radost, zvlášť když jsou tu zase miliony duplikátů, které můžu alespoň teda prodat, no, dobré něco. Tak, teď zkusíme druhý megapack, teda, protože první mě nepotěšil ani boardem, tak já se nebudu, fakt se nebudu dívat, protože já nechci vědět, jestli je to walkout. Kdyby to byl walkout, tak z toho chci mít prostě radost. No, tak tohle je fakt paráda. Tyson, ty vole. Megapacky prostě ne, nemám i rád, nemám i rád. Co nějaké duplikáty jsou tady aspoň, že bych něco prodal? Jsou tady, dokonce i ten Tyson je v duplikátech, počkej, toho trenéra ne. Klub se nám krásně zaplňuje, ale já bych potřeboval zaplnit trošičku jako ale něco zajímavějšího. Co třeba takový Prime Gold Players Pack, co? Pochlub se nám peku. Já se budu dívat teďka, třeba když se nedívám. Je to walkout, to je walkout, to by měl být walkout, hoši. To měl být walkout. Pojď. Jacko. Ne, tak Pjanic. To jsem nechtěl. Nebo nechtěl, tak buďme rádi. Buďme rádi, že je to walkout. Ale myslím si, že to nestojí vlastně nic jako ten Pjanic. Že to bude úplně totálně zadarmo karta. A druhý Fabregas, ok, mi padl. Takže něco na přestupu, listinku zase. Kolik stojí Pjanic? Má tam price range na 35, ok, on furt stojí 15, nebo 10, nebo tak nějak. Furt to, jo, dobré, jde to přes desítku, je to víc, než jsem čekal popravdě. Dobrý, tak máme walkout a ještě máme dispozici velký rare player spec, ale já bych ještě udělal to, že si na chuť, oni odstranili teď, když já jsem začal otvírat, tak odstranili ty packy normální, které tu byly, nejsou tu aspoň jumbo? Nejsou. Tak nic, tak žádné packy za FIFA pointy si otvírat nebudu, protože... Ne. Já nebudu otvírat tyhle Premium Electrum Players packy. To je strašný balíček. To prostě za FIFA pointy nebudu otvírat. Já jsem si koupil FIFA pointy kvůli draftům, ale říkal jsem si, že když už teda otvírám, že bych mohl. Nicméně pojď rare players pack. Teď se nekoukám, teď třeba to zase bude se štěstím opačně. Padesátká pack, jo? Padesátká fucking pack ti dá, vole, Romagnoliho CBčko 82 z Itálie, to mě poser. Co to jako kurva je? Jako dobře, já vím, měl jsem jeden walkout. Měl bych být vele strašně nadšený a vděčný vůbec EA, že mě tak obdarovala, ale do prdele, 50 kápek a vy dostanete skurvený board. 12 hráčů, kteří jsou vzácní a tam není ani jedna vyjebaná 83, byť by stála litr, ať by to byl Pickford, vole, který stojí tisícovku, tak to je výsměch toto, to si za ně dělají normálně, prdel. No je zloží, pojďme si to ale nějak jako objektivně zhodnotit, protože ve výsledku to nebylo vůbec špatné. Otevřeli jsme Pjaniče, což je super. Dostali jsme tady, kde pak ho máme, kde tě mám, kamo, tady. Bernarda Silvu, který teda není nějak zvlášť drahý, ale je to 84. Ale hlavně, z čeho mám největší radost, je
tady můj drahý milovaný Manolas, protože Manolas je super, takže až budu skládat nějaký tým z italské ligy, což bych mimochodem mohl udělat, nebo minimálně mít tu obranu třeba z italské ligy a nějak to zakomponovat. Každopádně je to 86 karta, která se samozřejmě zase dá hodit do SBCčka, ale to tak úplně nechci dělat. Nebýt to 50 kapeků, tak by to bylo úplně top, protože ten mě na závěr tak vytočil. Uši, to se prostě, jak se to sakra vůbec může stát, že dostanete z 50 kapeků, ty vole, to, co jsem dostal já. Nic, ještě teda na závěr tohohle videa, protože většinou ty dotazy se na to pod videem objevují, je jaký mám tým, mám ho v podstatě stejný, co jsem tady změnil momentálně, jenom to, že tady mám kepu, protože jsem dostal redku s Edersonem. A jinak jediná změna výrazná je tady ten Sané, kterou jsem koupil za 95 000 coinů. A tady Fernandinho, protože s Fabiňem jsem vůbec nebyl happy a ani ten Fernandinho prostě není ono. A potřebuju tam někoho jiného. To už bude pro toto video teda asi úplně všechno. Já myslím, že to nebylo tak špatné, hlavně ta odměna za víkendovku mě potěšila, že jsem dostal Manolase, dostal jsem walkout hráče, walkout inform, takže jako super. Jak říkám, to už je definitivně všechno pro toto video. Pokud chcete, mrkněte do popisku, najdete tam můj merch, tak i odkaz na můj... Taktéž odkaz na můj Instagram a další sociální síť, jako je... Taktéž můj odkaz na Instagram, kde mě určitě hoďte follow, blížím se k 7 000 a já bych tam chtěl těch 10 000, to káčko zatím vypadá cool. Tak mi třeba můžete udělat radost k Vánocům, to byste mohli stihnout, co? Už to nebudu dál protahovat, doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa.